brumbal, který se mi líbí. Zdar, jsem easy. Jak už vám název napověděl, tak dneska tady máme teda potrhetí hody. Jak vidíte, tak tyhle ty obří krabice podle té izolepy poznáte, že jsou z Pottershopu. Je krásný, že tady mají napsáno Přehké, Protego. Vaši sovu s objednávkou chráníme před mudly. Což je naprosto skvělý, hrozně se mi to líbí. Mám tady teda dvě obří krabice a my se teda dneska podíváme, co v tom máme, protože to bude naprosto grandiózní a určitě naprosto všichni čekali tady na tu novou várku figurek. Wow, Easy to prozradila. Jdeme na to. Jako první se mrkneme tady na tu obří krabici. Co pak to tam máme? Bublinky. Takový ty zelený potvůrky. Tak jo, tak já si to radši musím položit, abych to náhodou nerozbila. Znáte mě? Bublinky. Vytávám první popku. A tou první popkou je... Vy už vidíte tady ze strany. Ano, je to Hermiona Grangerová. Koukejte na to. Je to Hermionka z nové kolekce. Myslím, že je to čtvrtá série. A tady takhle ze zádu už vidíme, které popky nás čekají. Je to od čísla 112 a je tady Harry, Hermiona, Ron, Albus, Neville a Draco. Tady ta krásná Hermionka tak má v ruce pírko a určitě zkouší. Schválně, víte, jaký kouzlo zkouší? Napište mi to dolů do komentářů, jestli víte, proč má Hermiona v ruce to pírko. Podívám se na to a některým lidem tam dám dokonce srdíčko. Ta je fakt krásná. Určitě vám ukážu zase nějaký bližší detail. Vypadá dobře a tak nějak mi připomíná mě, jak má tu rovnou ofinu a takhle ty vlasy kolem. Je to hodně zvláštní stvořeníčko. Hrabeme tu další popku. A ano, co by to byla Hermiona, kdyby neměla Rona? A Ronem jsem měla začít, protože jsem easy a miluju Rona. Ano, mám ráda postavu Ronalda Weasleyho. Wow, tenhle vypadá teda docela jako zombík, ale je skvělej. Má teda takhle bledou tvář, okolo červené oči. Vypadá trošku jako upír. Vůbec bych se nedívala, kdyby ta hlavička byla použita z nějaký figurky upíra. Je to fakt jako dost bledý. Určitě si vybavujete tu scénu, když Ron použil svoji špatnou hůlku, která byla zlomená, když přistáli Fordkou Anglia na vrbě mlátičce, která je bum, a potom použil svoji hůlku s kletbou žer slimáky. Ta kletba se obrátila proti němu a bohužel ho zasáhla v plné síle a on celou dobu vyplivával slimáky. Ty slimáci jsou tady v kýblíčku, vypadá to fakt jako dost zvláštně, ale je pěkný, co si budeme povídat. Ti, kteří mě sledují na Instagramu, tak už vědí, že jsem některé figurky fotila, takže se můžete na ně podívat, protože jsou naprosto krásné. Kdybyste chtěli objednávat tyhle ty figurky, tak se mrkněte na pottershop.cz, odkaz budete mít v popisku videa. Jsou krásné. Musím říct, že jsou boží. A hodí se mi do mé sbírky, jenom nevím, kam je dám. Jako další figurku, na kterou jsem se teda úplně nejvíc těšila, tak je tady. Vybalujeme. To je krásné. Jako další figurka, kterou tu mám, tak je Albus Brumbál s malinkým Harrym. Ta fialová je naprosto krásná. Ten jeho hábit, čepka, to je krásné. Takže vůbec nejsem zklamaná tohletou popkou, protože je opravdu krásná a moc se mi líbí. Brumbál, to je první brumbál, který se mi líbí, chápete to? Ten je krásný. Wow, tak tahletu popku bych určitě doporučila. Je krásná, to se mi líbí. Jako dalšího, což je čtvrtá popka, máme tady Draka Malfoje. Tuhle tu popku určitě bych nedoporučovala těm, kteří se bojí pavouků, protože takhle přes celé oko tam má velkýho pavouka. Vzpomeňte si, z kterého dílu to je? Ano, je to čtyřka. A je to zrovna, když tam měli hodinu obrany proti černé magii s Moodym a Moody si tam hrál s tím pavoučkem, jak je tam vždycky to pavouka poslal na ty studenty. A tady to vypadá dost hnusně, musím říct. Ne jako hnusně, ale hnusně v tom smyslu, že
je to strašidelný, takový jako blé, ale figurka je krásná. A hlavně koukám, že teďkon Funko docela hodně vymakalo erby na hábitech, protože tenhle ten vypadá dost pěkně a hlavně zmiozelský, co se budeme povídat, jsem ze zmiozelu, ale pěkný, mně se to moc líbí náhodou. Jako spousta lidí říkali, že byli drakem zklamaný, protože má jinak udělaný vlasy a celkově jim ta figurka připadala taková jako špatná, hlavně myslím lidi ze zahraničí, ale já si myslím, že vypadá dost dobře, co myslíte? Jako dalšího, určitě na něj čekáte, tak je tady Harry Potter s neviditelným pláštěm. Tenhle ten Harry je teda obyčejný, no obyčejný, je to krásná popka, ale máme taky exkluzivní popky a kdyby to byla exkluzivka, tak by Harry neměl ten pláštík takhle před sebou, ale měl by ho za sebou, jakože si ho bere na sebe. Doufám, že i tu exkluzivku seženu, protože vypadá taky skvěle, ale tady ty detaily na tom plášti, to je naprosto skvělý. Harry je teda v pyžamu. Má skvěle udělanou hýzvu, všechno. Myslím, že tyhle ty popky vypadají dost pěkně. A zajímá mě celkem, kam se Funko s těma detailama posune. Protože fakt se mi líbí i Harry, což je u mě divný. A líbí se mi Brumbál, a líbí se mi Draco, a líbí se mi všechny, což je hodně divný. Když si objednáte na Pottershopu, tak dostanete tady ty rostomiloučký záložky. Tady máte Dobbyho s ponožkou. A tady máte Mloka skamandra. Takže tady ty tam určitě budete mít a neminou vás. Velká krabice je teda prázdná a vrhneme se na tu malou. V téhleté krabici se nachází... V té malé krabici se teda nachází poslední popka, kterou máme z téhleté série. A tou je Neville Longbottom. Teďkon určitě budete říkat easy, ale tam byl ještě třeba Harry versus Voldemort, taková ta exkluzivka movie moment. Ano, byl, ale zatím ještě není na trhu pořádně, až bude, tak si asi nejspíš seženu. A další, který byly, tak byla taková ta velká figurka Brumbála, který má na ruce nebo na rameni, teď to nevím přesně, tak má Fénixe a pak tam byl Voldemort z Nagini. Voldemorta asi chtít nebudu, ale teďkon se vrátíme zpátky tady k Nevillovi. Máme tady Nevilla s obludným obludáriem a tady za mnou, já nevím, jestli ho vidíte, nevidíte. Wow, když si porovnám teďkon popky, když je tady Neville s žábou, s Trevorem a tady ten novej Neville s tím obludným obludáriem, je to hodně velký rozdíl a musím říct, že ten rozdíl je hlavně v tom, že přestali dělat 3D obočí, což je celkem škoda, protože tenhle ho má opravdu 3D, tenhle ho má jenom namalovaný, ten novej, ale celkově mu udělali teda světlejší pleť, lepší oči, možná i trošku větší oči. A musím říct, že celkově ten hábit, kravata a všechno, ty detaily jsou udělaný mnohem líp na té nové figurce. Co se budeme povídat? Myslím, že to hodně všechno pokročilo, ta technologie a tak. A musím říct, že ten Neville vypadá dost dobře. Co myslíte? Jo, to obludné obludárium, já trošku na něm ujíždím, jsem příšerná. A právě proto bych se možná objevila v té knížce. Nebudeme tady to rozebírat, zní to divně. Takže tady máme Nevilla. A říkáte si, že tam ještě určitě něco musí být, co v té krabici? Mrkneme se tam. Krabice je prázdná. A ano, máte pravdu, ještě něco tam mám. A jsou to tady ty věcičky. 10 protektorů. Asi si říkáte, co to je ten protektor? Hodně z vás se mi ptalo i na Instagramu a jsem si říkala, tady to nikdo neví. Protektor je teda ochranné kouzlo, není to kouzlo, je to pouzdro na popku. Když to teď rozdělám, tak vám ukážu, jak takový protektor funguje. Všechny tady ty věcičky teda můžete objevit na pottershop.cz, mají tam i ty protektory. Pokud máte nějakou exkluzivnější popku a nechcete, abyste si ji rozbili, třeba jako já, protože víte, že mi všechno padá z rukou, tak je dobrý si tady to pořídit, protože vám to tu popku chrání a když spadne, tak se nenatluče krabička, ale tady toto zachrání. Je to teda plastový, to slyšíte, jaký to dělá zvuk a my se mrkneme, jak to funguje.
Funguje to tak, že normálně jenom do toho strčíte ruku, jako klasickou krabičku to složíme. Máme to složené. A použijeme tady třeba nevila. Nevila takhle šoupneme dovnitř. Tak, zavřeme. A máme ho takhle ukrytého v této krabičce. A tím pádem vím, že když mi to tykon spadne omylem na zem, že se ten nevil nepobouchá a že to odnese možná ten protektor. Což je super. A já jsem hrozně ráda, že jsem si je pořídila, protože je použiju právě na ty exkluzivní popky, jako mám třeba tamhle před sebou za kamerou, tak tam vidím hypogryfa, který je exkluzivní a chlupatej, pak vedle něj je rovnou flair a mám tu další exkluzivky, jako jsou tady patroni, jeden už protektor má, ale tady na ty použiju právě další protektory. Tohle je super, moc krát děkuju a už se těším, až je zase všechny oblíknu a bude to skvělý. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska na tohle video dívali. Jestli chcete objednat figurky, tak mrkněte na potrshop.cz. Nejenže tam mají figurky, ale mají tam milion dalších věciček ze světa Harryho Pottera, jako je oblečení, šperky, další figurky, další věcičky ze světa Harryho Pottera, což je naprosto skvělý a já to hrozně miluju. A pokaždý, když tam zavítám na ten shop, tak si říkám, vzala bych naprosto úplně všechno, ale znáte to, nejenže no money, no funny, ale ještě k tomu nemám na to absolutně místo a pořád, ale to říkám každé video a pořád si kupuju další věci. A to je asi nějaká nemoc, já nevím, ale určitě se tam mrkněte, protože to je naprosto skvělý a já ty figurky asi miluju. Já nevím, asi jsem blázen. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like. Jestli mě ještě neodebíráte, hoďte mi tam i odběr. Nezapomeňte zazvonit na ten zvoneček, aby vám připomněl další moje video a já se na vás budu těšit u dalšího videa.